pirátské strany z dětka nových varek. Zabot si vzala... Místo řepky a bolševníků vysázíme konopí. Zelená prosady a lesy a modrá horebníky. Je to téma v podstatě, co s naší přírodou. Víme, že zde máme spoustu luk, spoustu lesů, málo obyvatel. Potřebujeme prostě vymyslet i zemědělskou koncepci pro kraj a využití krajiny. Když se bavíme o například o bolševníku řepky, víme, že to jsou plodiny, které prostě přírodě neprospívají, musíme se a je potřeba je nahradit. Já to doplním, je to terminologicky správně. Ano, řepka je zemědělská plodina, bolševník je invazivní rostlina, která nemá co dělat, ale bylo zde mnoho projektů právě i z dotačních titulů na likvidaci bolševníků a jejich výsledek taky není úplně lichotivý. Dá se to hodně zjistit, jakým způsobem jsou prezentovány výsledky toho projektu. Pojďme to trochu jako nadsázku, ale určitě si myslíme, že jsou šetrnější ať už plodiny, tak rostliny, které se dá nahradit ten současný biotop typický pro kedlovecký krajiny. A samozřejmě napojit na něj další zpracování, takže vytvořit další pracovní místa. Devítka, Eva Korejsová, 22-letá studentka z Mariánských Lás, zní výkostředkyně Pirátské strany v Mariánkách. Máme. Chceme zdravý a upravený kraj, kde se rozvine lázeňská a průmyslová tendence regionu. Eva je zástupkyně té naší nejmladší generace, které i starší budeme ten kraj předávat. Kdybyste ho předali v tomto stavu, je to špatně. Musíme zapracovat na tom, aby naše děti a dál si ten kraj byli lepší. Pak dostáváme se ty krásné postavě, desíce, asi. Fakt je mi, že jsem asi neměl úplně pravdu, když jsem říkal mediálně nejznámější osobnost, na který přichází teď na řadu. Jarda Fuďák, zakládající člen OCOID, zastupitel města Karlovy Vary. Máme pro ně speciálně vytvořený krásný bod, zveřejníme ropušáky a ostatní noviče dotačních programů. K tomu můžu jenom říct, že určitě teď všichni známe příběh, kdy město musí platit za KVL Arenu vratku 74 milionů korun, tak ten samý případ se týká i kraje, kdy za všechny to teď kvůli se má rok se pro západ dohromady s Ústeckým krajem vracet až 3 miliardy. Tady to, myslím si, že by se měli poučit i v Mariánských Lázních, že když Mariánské Lázně dokázali udělat transparentní komise a přistupit takový transparentní ze zásady, kde jsou dotační tituly, by měla být i rada ROKROMPu Severozápad, která, když ne, aby se tam mohli lidi jakoby dostat osobně, tak by měla být určitě natáčena a aby se tam na to lidi mohli následně podívat na internetu, protože jedná se o jejich kraj a o peníze, které do toho kraje jdou, tak určitě ta transparentnost by se měla rozšířit z těch Mariánských Lázní i na celý karlovarský kraj. Takže a nehledě na to, že jakoby, budeme určitě nadále ukazovat na to, kdo a jak čerpal, na koho OLAF ukázal při těch chybách, těch dotačních typů, viz příklad Sokolovská průmyslová škola, kde byly OLAFem označené machinace, naše nebo krajská Becherova vila, kde taky bylo OLAF konstatováno. A bylo vložně i tam jmenováno, kdo za to mohl a víceméně do dneška jakoby ty lidi za to nenesou žádnou odpovědnost a nadále jakoby v těch stranách jsou aktivní a potažmo jsou aktivní i v tom zvědění na to vlastní kraj. Takže to bylo krátké seznámení z první desítku naší kampaně a přecházíme na předvolební akce. Touto tiskovou besedou se oficiálně startujeme naši kampaň a chceme upozornit, že poslední červencový týden od řádově 20. července pojedeme pirátská kola. Bude to akce, kdy tady z Karlových Varů, zde od hospůdky vyrazíme a v řádově 300 až 400 km po obvodě kraje s tím, že budeme zajíždět do vesnic,
pojedeme, jak říkáme, od konzu, ke konzu, od koupališti ke koupališti a prostě v hospodě zastavovat se, povídat si, seznam, prostě kontaktní kampaň. Podobnou funkci bude mít první zářijový víkend Pirátská voda, kdy nasedeme v Chebu, pojedeme sem, opět od mola k molu, od zastávky k zastávce. Samozřejmě na tyto akce jste zváni, můžeme si dát celé kola, nebo etapu, záleží pouze na vás. Voda, je to opravdu vás zveme, zajistíme i případný výcvik. Jenom bych chtěl doplnit, že pokud se vám nebude chtít osobně, tak to můžete sledovat samozřejmě na webu a na sociálních sítích s tím, že klíčový bude ten hashtag Pirátská kola a potom Pirátská kola. Thank you.